Ozájem bulváru nouzi nemá a je na něj i v podstatě ostatně jako celá jeho rodina zvyklý. Jde si ale vlastní cestou. Občas rozbouří vody nějakým rebelstvím. Je synem slavné herečky a bratrem mediálně sledované sestry. Co chce v životě sám i v profesi dokázat? I na to mi snad face to face odpoví můj dnešní host, Vincent Navrátil. Vincent, ahoj. Ahoj. Když řeknu herec, tak je to pravda. Ale živíte ještě něco jiného než herectví? Já mám uh, poslední tři roky už asi spíš jinoko, jinou hlavní činnost než herectví. Já mám firmu produkční, takže já už poslední tři roky jsem primárně producent, scenarista, režisér, nebo snažím se být. Mm -hmm. a, takže teď vlastně to herectví mám tak jako bokem. Dokonce se trošku vracím k hraní, protože, protože daně, služenky a potřeba po slávě. Aha. <laughs> <Jo>. <laughs> ne, ale chybělo mi to prostě, chybělo mi to a uh, tak se na chvilku chci zahrát a potom se zase vrátím k režiirování psaní. Takže teď konce dělám jako, jako příjemný mix. Režiirování psaní, e, filmy, seriály, dokumenty, co? Uh, dělám, Zatím děláme jenom seriály, dělali jsme pro Vojo a pro Novu. Uh -huh. Dělali jsme dva seriály, jeden skečový pořád, takže, takže teď se jako mě primárně láká komedie, chci dělat jenom komedii, chci se smát a nechci drama tak já už mám dramatu dost, tak, takže, <laughs> uh, takže v mi chci dělat takovýhle věci, no, Primárně. Je, Je složitý teď po covidové době sehnat uh, na ty projekty peníze? Protože na film a seriál to není úplně jednoduchý? Vždycky je, vždycky bylo a vždycky asi bude. Jakože myslím, že covid, ne -COVID, prostě potřebujete od někoho spoustu peněz na nějakou kreativní vizi, se kterou vlastně musíte přesvědčit, že to bude lidi bavit dřív, než to někomu pustíte. Je to, je, je to, jako, to nesmyslné přesvědčování neustálý, takže patří to k tomu a myslím si, že to je dobře, že musím někoho přesvědčovat, že mi někdo nedá peníze jen tak, protože aspoň to donutí jako ty věci udělat pořádně. Jak na tebe lidi pohlížejí, když přijdeš za nějakým potenciálním partnerem hmm. a chceš po něm peníze na nějaký takový projekt? Tak říkají si, je mladý, je to synžilkový. Víš, jako, jaký je ten Prosím, pohled? Já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsem, jako, můžu říct, s čistým svědomím, velmi disciplinovaný a pracovitý, tak já nepřicházím za někým z pozice protekčního zpátka, ale o to víc, ještě, abych to i sám sobě dokázal, tak přicházím opravdu jako extrémně připravený. Uh, přicházím snad s nějakou jako dávkou drzosti, kterou asi ale člověk potřebuje. Samozřejmě musím najít nějakou míru, do jaké míry můžu být jako tvrdohlavý, urputný, do jaké míry musím být u tady těch lidí skromný a pokorný. Takže si myslím, že ještě jako nemůžu teď po dvou letech toho, co to dělám, říct, jak to dělám a jak se to má dělat. Tam to ještě asi brzo, to si ještě počkáme na rozhovor za deset let, tak si o tom nebudeme moc jako plnohodnotně povídat. Měl jsi nějakou průpravu nebo rady třeba od maminky, jak na to? Nějaký dobrý rady do profesního života? Já si myslím, že neexistuje nic jako profesní život, osobní život. Myslím, že prostě existuje jeden život. A jestli mluvíte s lidmi, jedno, jestli je to, jestli je to vrátný nebo jestli je to ředitel, hmm. pokud se všem budete moci s respektem, a budete ten respekt vyžadovat, tak všechny strany budou spokojený. Takže si myslím, že jako průprava je dobrá výchova a je jedno, kde ji aplikujete. Když jsi mluvil o tom herectví, že zase jsi si odskočil, tak jako jenom komedie, ale když by přišla nějaká dobrá dramatická, filmová, televizní, seriálová role, Zvádl, zvádl by si, je, šel by si do ní pohled? Já v, jako v, v herectví nejsem tak selektivní, jako v, jako v té tvůrčí činnosti, mm -hmm. protože uh, já vlastně se nedokážu na svět dívat moc dramaticky. Já mám jako v sobě zabudovaný. Uh, nějaký nadhled, který někdo příká vzadu extrémně, je to, je to zábavný. Uh, uh, já mám v sebe zabudovaný nějakou jako, jako nadsázku automatickou, takže já jakoukoliv dramatickou situaci se snažím zlehčit. Tím pádem vím, že bych nebyl úplně dobrý scenarista dramatick, jako, dramatických věcí, protože bych měl vždycky tendenci to trošku jako zlehčovat a, a zasměšňovat, Proto ta za komedie je pro mě jako milejší. Ale to, co se týče herectví, tak tam vlastně to jako nerozděluji a, a mám rád všechno. Je to ten přístup k té komedii, k té komediálnosti nějaká obrana? Právě si říkal, že dramat máš dost, a vaše rodina jich pár prožila v životě. 100%. určitě. Tak je, to, je to jako asi obrana? Je to defenzivní k... mechanismus, určitě je. jo. Já si myslím, že celkově naše rodina i vlastně spoustakrát, co se považuje, už někdy říkal, jako jak se považuje, že je to nějaká arogance nebo je to nějaká jako prořízlá huba, tak já myslím, že my jsme spíš naučený věci nebrat tak vážně, protože se o nich nebojíme mluvit jako absolutně bez filtrů. Někteří lidi to vlastně můžou brát jako, jako, že to je netaktnost. Já si myslím, že to je opravdu čistě defenzivní mechanismus a ten humor pro mě stoprocentně defenzivní mechanismus je. Mě vlastně, i když třeba v 18, když nám z, umřel táta, hmm. tak my jsme od začátku přemýšleli, jak ten pohřeb udělat vtipný. Fakt. No, protože my jsme prostě, jak je taková slavná historka, he, historka slavná scénka s Lábusem a s Kaiserem, jak on říká, tati, víš, komu podobný, komu? Alanovi Novi No, koukám, že syn už má názor. Taková srovná scénka, my jsme to celý život státu říkali, takže on tam měl, když jsme měli pohřeb, tak on tam měl věnec od Alana Delona. a takovýhle, jako jsme dělali tak jako blbůstky, aby jsme se to tak jako trošičku nějak prostě zlehčili, aby jsme se z toho úplně nezrutili, takže jako máme to rozhodně zabudovaný, ten defenzivní mechanismus. Chybí ti táta hodně? No, určitě mi chybí táta hodně. Tak to je jako, v komu by nechyběl táta. Chybíme, chybí mi, ale zároveň já si myslím, že pokud, pokud, někoho milujete, tak z něj uděláte nesmrtelného, protože vám jako zůstane srdce na a, a, samozřejmě jsou místa, kdy bych si říkal, že sakra, bych chtěl, aby to viděl. Chtěl bych vlastně, jako, aby táta viděl, že já budu mít dítě. Chtěl bych ho vidět jako dědečka. Chtěl bych vlastně spoustu tady těch věcí jako zažít ale, ale ne, nedá se nic dělat, ale věřím, že nějaká energie existuje ve světě a vlastně od se vždycky ty lidi dívají, nebo minimálně my je máme v sobě a dívají se skrz nás. Takže chybí mi, ale na druhou stranu chápu, že asi ten o, jeho odchod byl pro nějakou moji cestu zásadní, hmm. pro cestu všech zúč, zúčastněných a říká se, že jako kluk dospěje až v momentě, kdy vlastně mu umře otec. A já vlastně jsem jako rád za to, jak jsem se k tomu postavil, postavil k té skutečnosti a jsem vlastně na sebe od té doby pišnej jako člověk, že jsem jako věřím, takže, takže chybí mi, ale vlastně jako to, že se to stalo, mi do života taky hodně přineslo. Tata byl stavař? Tata byl stavař. Máš něco po něm v tomhle ohledu? Zdědil jsi něco takového? Já jsem že tata byl primárně bohem a, a okay. takže já myslím, že jsem jako <laughs> o hodně víc v tomhle tom ohledu. Ale uh, snažím se do toho tak trošku jako šahat, do tohohle do řemesla, mámě jsem udělal koupelnu, Ale... psa jsem udělal boudu, takže myslím, že všechno to drží, všechno to drží doteď, takže myslím, že nějakej, nějaká míra řemeslného umu tam asi poděděná byla. Komplikovaná věta ale vyklečkoval jsem z ní perfektně. <laughs> Každopádně, jo, myslím si, že, myslím si, že určitě tam něco je, ale nemůžu jako s čistým říct, že jako chlap jsem ještě 100% zatím, že chlap už jsem 100% tak. Ještě, ještě furt se mám to se řemeslnosti dostučit. Jste taková velká rodina. Co bylo podle tebe, kromě hmm. samozřejmě odchodu tatínka, asi největší takový bych to řekl, taková meta to překonat, takový nejsložitější, uh, nejsložitější období. Já Myslím, že vzhledem k tomu, že celá republika ví o každý naší zásadní mm. rodinný ráně, tak si uvědomuje, že chodí velmi často. A vlastně věci, které uh, třeba nějaká rodina zažívá jednou za deset let, mm. tak nám se dějou pravidelně měsíčně skoro až. Takže já myslím, že nám se jako toho naschromáždilo v rodině tolik za, za, za a my jako tomu taky trošku jdeme naproti, protože žijeme vlastně velmi dynamickým životem. A když člověk udělá za, za, za den tisíc pohybů, tak má tisícká větší šanci, že něco zvrhne. Takže pokud udělá za den tisíc rozhodnutí, tak má tisíckrát šanci, že udělá nějaký špatný. Jo, takže vlastně my tím, jak žijeme hodně aktivně, tak si myslím, že se nám daří některé věci dělat jako líp rychleji, ale některé věci i hůř rychleji. Takže jsme se trošku naučili s těma chybama i pracovat a nějaký rozvody, takovéhle věci, všechno to, co vlastně prolítává u nás tak už se to asi nebere ani tak jako vážně. Což není úplně vždycky správně, bych byl vlastně rád, aby se nám trošku vrátilo takového klidu, protože hmm. já jsem potom dátovi a mám ten klid rád. Ale, ale, zároveň vlastně obdivuju celou tu rodinu za to, jak dokáže žít takhle hej, šíleně a stále přežít. Jako, to si myslím, že je zajímavý. Kdo jí drží nejvíc? Je to máma? Seš to ty? Já si myslím, že jsem převzal určitou jako, roli po tom otci e, nějakého neutralizátora těch es, jako, eskalovaných situací, protože se na to dokážu vždycky podívat s chladnou hlavou, nebo ty věci dokážu říct, pojďme je neřešit. Mm -hmm. Ale myslím si, že kdokoliv jako, jako rozhodně máma drží úplně všechny non-stop, jako to je prostě jako bezpochyb jako nás všechny zabezpečila, všech, všechny nás vychovala, všechny nás jako nám dodala do života jakoukoliv disciplínu, co máme, jakýkoliv vlastně, cokoliv, co potřebujeme k životu, aby jsme přežili, tak máme od ní, takže bezpochyby nás jako extrémně drží ona. Ale troufám si říct, že nějaký emocionální klid rodiny jsem trošku jako dostal na starosti i já. Což takový ten jako rozvážný, víc rozvážně, i když seš samozřejmě s těma vtipama, ale když přijde do toho jího, tak. Já spíš se nenechám tak jako unášet emocema. Mm -hmm. Ale ono taky, uh, máma je herečka, se je jako divoška, takže oni k tomu mají takovou jako naturu a ono, když vyrůstáte v takovémhle prostředí, tak hmm. uh, vlastně dítě si vždycky musí najít nějakou místo, místo v té rodině, nějakou funkci v té rodině. Takže myslím, že to, že oni vlastně byli, že jsou takovýhle jako dynamický divoky, tak i mě, ve mně vytvořilo tu potřebu vlastně trošku obráceným směrem, takže si myslím, že, ale jako rodina komplet se, se držíme všichni, což jako, je, myslím, jako hrozně mysl že se děje cokoliv, tak se děje, tak se když tady maminka byla, po po druhý, tak vlastně říkala, že vždycky, když došlo k nějakému složitému, hmm. složitý situaci, méně či více dramatický, tak vlastně vy děti stejně nejvíc drželi, hmm. což asi tak má být. Hmm. Když žena na Prahu šedesátky nebo kolem šedesátky uh, prožije to, co prožila tvoje máma, hmm. že teda partner řekne, s Bohem odchází, jinými slovy, co to pro tebe znamenalo, jako pro toho chlapa už dospělého? V tom zrcadle, že asi takhle bych se nikdy nechtěl ženský zachovat. Jak jste to vnímal? Přece jenom, když to udělají 25-30 dva, letý lidi, je to já jiný. Myslím, že to rozdíl. v tom jako, jako, není rozdíl. Já myslím, že lidi jsou děti stále, hmm. a, ale a já myslím si, že je pro mě strašně těžký o tady tom tématu mluvit, protože na jednu stranu bych vlastně chtěl stoprocentně krejt záda mámě. Na druhou stranu vím, že situace nikdy nejsou stoprocentně na jedné straně chci být objektivní, vím, že nemám dostatek informací, jako protože prostě dítě nikdy nemá všechny informace o, o fungování svých rodičů, až vlastně v momentě, kdy se třeba o nich dozvídá, jak, na, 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 jako v pokročilém fázi, fázi života. Já si myslím, že uh, rozhodně není lehký uh, pro ženu 60 letech být opuštěná, protože žena v té době prožívá strašně moc jako nejistot a a přesně, když to přijde v takovou v dobu, tak ty nejistoty se jak kdyby potvrdějí. Ale zároveň se dovedu představit, že prostě partnerský život je složitý na obě strany. A, a nech, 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 nechci říct, nechci nikoho hanit, a zásadně nechci mluvit o takovýchhle tématech, hmm. o lidech, když nejsou v místnosti. Hmm. E, přirozeně vždycky budu na straně mámy. I kdyby, vlastně. i kdyby cokoliv, tak prostě je moje úloha být na její straně, jako mužská úloha. Ale, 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 nechci, nechci tady jako být soudce, co, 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 řekne, takhle to bylo stoprocentně špatně, hmm. nemám proto dostatek informací, nemám proto dostatek životních zkušeností, abych mohl takovouhle věc udělat. Já nemůžu ve svých 26 letech soudit 60 leti, jako 60 letý lidi a jejich rozvod. Jo. to bych si připravil jako dost, dost, dost hloupě, kdybych to dělal. Takže já o tom nevím dostatek ani z osobní zkušenosti, ani z reálné zkušenosti, abych tak mohl takhle rozseknout. Ale co se děje, já jsem na straně mámy. Když vidíš za ty leta nějaký ty životní prohry, partnerský a tak dále. Bereš si do svého života nějaký po ponaučení, ať už je to výchova dětí, je to partnerství, jak bych nechtěl, jak bych naopak chtěl, až budeš mít nějakou stálou partnerku, s kterou třeba by ještě založit rodinu? Určitě, jenom teď jsem v takové fázi života, kdy se to přebírám. Kdy vlastně přemýšlím, které kroky byly správně, které kroky byly špatně. Já jsem takhle nedávno s kamarádama přemýšleli, nad takovým konceptem, jak by vlastně bylo strašně zajímavý, kdyby člověk umřel, dostal se nějak do nebe, a teď by dostal výčet toho, co udělal správně, a co udělal špatně. A vlastně jsme došli k závěru, že to není možný, není možný to udělat, protože spousta věcí, které byly špatně, vedly k něčemu dobrému, mm. a spousta věcí, které byly dobře, v ten moment vedly k něčemu špatnému. Mm. Takže vlastně já nevím, je, z jakou, jaký životní zkušenosti se mám poučit od rodičů, co vlastně udělali špatně, co udělali dobře, protože vím, že spousta chyb, které udělali, tak mě třeba zocelili a vím, že spousta věcí, ve kterých vlastně mi dali nějaký jako luxus, ať už emocionální nebo nějaký jako omatatelný, tak jsem třeba zase v tom, obli, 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 v tom ohledu byl vůči světu takový jako méně opatrný. Takže je strašně těžký najít tu míru, do jaké do, do jaký, jako, míry jsou věci správně a špatně. No. Takže nevím. Když jsi z té velké rodiny, přál bys si mít velkou rodinu, nebo ti dvě děti stačí? A říkáš si právě proto, říkáš si to stačí. A je to a dost... že v dnešní době už jsou i dvě děti velká rodina, jakože zakonc... <laughs> žijeme v době jedináčku a já rozhodně chci mít takovou velkou rodinu. Byl bych rád, kdybych měl. Člověk 26 už na ten život taky pohlíží jinak, tak. Našla se už nějaká ta prava, kterou by si řekl, jako, tak tady bych mohl odstartovat? Věděli byste o tom. Jo? <laughs> jo. Uh, já nevím, nevím. Já se tak strašně bojím slova ta prava, ale věřím, věřím že dobré věci se dějou dobrým lidem a snažím se být dobrý člověk, takže ztrácím takže naději. I uh, mladé ženy holky jsou dneska docela nároční, tak na chlapy hmm. a zároveň chlapy na ženský, tak co ta ženská by měla bezesprůmít aby si řekl, tak s tebou teda fakt jako chci být a zestárnout, pokud to půjde? Já myslím, že my žijeme ve strašně složitý době, že naše generace služí tako čelí takovému dilematu, kdy žena vlastně hledá nějakou svoji roli v tom partnerském vztahu. Protože odmítá vlastně trošku zaujmout tu tradiční roli ženy, nebo tradiční, hmm. to tradiční jako špatný slovo, si myslím, v dnešní době. Uh, takovou tu, klasickou, klasickou ortodoxní, hmm. prostě domácí roli ženy, nebo ani ne domácí, ale vlastně v té dynamice z toho vztahu, že ten muž je dominantní a, a žena vlastně jakoby je, je podpůrná, tak si myslím, že tím, že, tím, že se tady to z té mladé společnosti rozvytrácí, tak jsou všichni zmatený. Protože vlastně najednou, já bych já když jsem s holkou, a teď to řeknu úplně blbě, ale ona třeba nechce uklízet, ale ode mě očekává, že já ji budu vyzvedávat, nebo že já budu opravovat stoli, jako poličky. A ona říká, proč já bych měla u mě umět uklízet, je moderní doba, a já ale nemám právo říct, proč já bych neměl upravit poličky. Že vlastně se vyžaduje od těch chlapů, aby zůstali v těch tradičních rolích ale ženy odmítají odmítaj, do nich jít. A myslím si, že to jako já rozumím, tom, naprosto rozumím té potřeby. A já vlastně, já tím, že já jsem vyrůstal v matriarchátu, u nás doma byla hlava rodiny ženy, žena, tak já jsem nikdy nevnímal ženu jako někoho sekundárního. Jo, u nás vlastně rozhodovala primárně žena. Takže já jsem jako vlastně jsem z feministické rodiny. Ale uh, rozumím tomu, a vlastně sám jsem toho byl kolikrát svědkem, kdy prostě jsou všechny strany zmatený, protože ty chlapy vlastně jsou naštvaný, že od nich je očekáváno to, že plácnu, budou platit, to, že budou ochraňovat tu ženu, to, že jí budou vyzorávat noci, to, že budou bla, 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 bla. Ale od ty ženy není vlastně oč jako očekáváno, aby to chlapa podporovala, hmm. aby, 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 mu pomáhala s takovými věcmi. A vlastně naopak ty ženy teď se dostávají, a neříkám, pane Bože, všechny, já vím, že jsem taky přišel do kontaktu i svojí vlastní vinou, kdy jsem si vybíral určitý typ žen, třeba i na základě vzhledu, kdy jsem vlastně jako si o to koledoval, abych přišel do kontaktu s ženama, které byly zhýčkaný a vlastně sami nic se nabízeli. Takže absolutně neřekám, že takhle to teď ve společnosti je. Já si naopak myslím, že ve společnosti uh, ženy dostávají dostávaj jako čím dál větší slovo a já jsem za to strašně rád. Já třeba hrozně rád jedná, když mám nadřízenou v práci ženu. Mi to hrozně vyhovuje, protože mám pocit, že s nimi můžu jednat na takový jako emocionálnější úrovni. Mm -hmm. A vlastně se mi hrozně líbí ten mix, mix jako teď v rozhodování těch pohlaví. Ale. Uh, ale obecně si myslím, že teď je hrozně těžký říct, co od partnerky chci, protože my vlastně nevíme, co máme nabízet. Já nevím, co jak mám jako chlap teď konc nabízet. A já zároveň vím, že pokud já budu nabízet, že já za to budu platit, budu, to, budu ti vlastně ochraňovat, budu ti to. A ty potom vlastně nebudeš ze dělat toho, kdo tady ty věci dělá. A nebudu si připravit, chlap, si nemůže, chlap se nemůže chovat jako jako, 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 já nevím, to říct, se nemůže chovat jako ochránce, když nemá koho ochránit. Takhle je to asi nejpřesnější. Mm -hmm. Jo? A to je asi nejpřesnější, že to ani nejde o uklízení, nejde ani o takovéhle věci, jde o to, že ženy nám teď zdávají najevo, že nepotřebují naší ochranu. Že jsou samostatní. Že jsou samostatní, nepotřebují naší ochranu, mm. ale zároveň od nás očekávají, že budeme ochranitele. No, jasně. Já nemůžu nikoho chránit, pokud nemám koho chránit. Takže možná, že je řada mužů, kteří jsou sami single, tak jsou spíš proto, že jsou zmatený. Z toho myslím si, tě, myslím, si tě, že, že určitě ve společnosti je takové zmatení, že vlastně chlapi nevidí, jakou mají úlohu, protože my jsme ty konce jako dlouhodobě biologicky měli nějakou úlohu a najednou se vlastně říká, taková úloha není. A to si nemyslím, že to je jenom otázka moci. Já mm -hmm. si stejně myslím, že vždycky historicky jako byla hlava do, jako rodiny žena ve finále. Takže jako, já si myslím, že Rád říkám, já si myslím, aby to nebylo, že dávám obecný názor, ale svoji myšlenku, že prostě potřebujete ženy dokázat, chla... lžete nám klidně, dělejte, že nás potřebujete, ale my potřebujeme za zatím potřebný, jinak prostě nebudeme dávat. Takže nějaká, která chce ochránit, má šanci, momentálně. <laughs> to není o tom, že já potřebuju někoho, jako, kdo by byl slabší než já, já to jasný, vůbec jasný, ne. Já, já chci jen jen partiáka, tě. který je plnohodnotně to v tom vztahu jako já, ale vlastně chci vědět, jaká je moje funkce, stejně jako u psů. Prostě pes potřebuje vidět, jaký má příkaz. Hmm. A když mu řeknete, slehni, nebo jo, nějaký, smícháte nějaký, nějaký příkaz, tak on je jestli má sednout nebo lehnout. A já jenom chci ženu, která mi dá jasně vědět, co po mně chce. Jo. A to je prostě, a, a jaká je moje funkce v tom partnerském stavu. A potom, stejně jako zvířata, lidi, když vědí, co mají dělat, tak jsou šťastní. Mm -hmm. Ale Vincent teda ví, co má dělat, ale potřebuje k tomu nějakou. <laughs> Já nevím, co mám dělat, když bude vědět. Když Já si myslím, dělat, myslím že, že vím, co mám dělat, ale myslím si, že jakmile nebudu mít dítě, budu mít teba, baba, tak se zase všechno strašně změní. Hmm. Tak strašně jednoduchý být rozumnej, rozumný, ale, ale jako ta realita vždycky potom z lidí udělá pokryce ty máš tu maminku velmi silnou a pak v té vaší rodině je ta Agáta, že jo? Která samozřejmě je taky ten rebel, dá se říct. Dneska už je to asi trochu jinak, protože má už další maminko, takže možná i ten ta situace ji změnila docela mm -hmm. dost, nevím. Jak ty se vůbec díváš na Agátu jako, nejenom na svoji ségru, ale jako na osobnost, kterou my mediálně sledujeme nějakým způsobem, ale ve skutečnosti to může být úplně křehká žena, která jenom má nějaké e, filtr. Já si myslím, že takový, jaký nás vidíte, my takový jsme. Jako mi jedna z mála lidí v České republice opravdu jako je úplně jedno, jestli je na nás namířená kamera, nebo jestli tady není namířená mm -hmm. kamera. Já vlastně i tím, že jsme v tom vyrůstali, tak vlastně pro mě jako to, že na mě míří kamera a poslouchají mě lidi, já jsem byl zvyklý, že jsem byl takhle v té místnosti, že jsem vyrůstal během toho, co tam byla tam, ale že pro mě všechny tady ty to jsou pro mě jako staridové ty kamery, takže vlastně jako mě, před nimi nemám tu potřebu nejenom být někdo jiný. a to znamená, že my tím, že vlastně žijeme takhle, tak vidíte i naše chyby. My se jako je nesnažíme skrývat. Uh, Gáta je úžasná ve spoustě věcech a ve spoustě věcech udělala chybu. Jako každý člověk na světě. Mm -hmm. Jako každý člověk na světě, když prostě máte partnerský život, tak občas uděláte něco dobře, občas uděláte něco špatně. A akorát prostě průsede v tom, že, uh, že je takový život, že o každý té chybě je velmi slyšet a. Uh, je slyšet je o každý dobrý věci, ale logicky, hmm. o čem si radši lidi povídají, o tom, že někdo pochybil, o tom, že někdo něco Neukazil, pokazil, ne? takže ono může být o hodně víc těch pozitivních věcí, které ona v životě udělala, ale tím, že lidi radši mluví o těch negativních věcech, tak jsou vlastně hlasitější. A že to pak může působit, že prostě je něco špatně, ale jako já mám Agátu rád, za mě je to úžasný člověk, je to milující člověk, je to hodná sestra, obytovala by se pro všechny, takže jako to, že občas dělá nějakou chybu, kdo doprdělené. Máš naprosto pravdu. Když teda vyšlo najevo, že je s Jaramírem Soukupem, což je otec jeho miminka momentálně, tak vy dva jste si nějak se nechal slyšet úplně nesedli, a pak jste si to vyříkali. Jak je to dneska, jako vy dva, jako švárové? Já s ním mám jako velmi, velmi tak bych řekl, takový jako uh, chlapský rovný vztah, že my si jako všechno řekneme na rovinu. Já, už, já, ho mám vlastně, já ho mám rád, já ho respektuju. Uh, myslím si, že on mě, jsme si to řekli. Takže logicky prostě on jako On ze své pozice člověka, který vlastně je zvyklý, celoživotně uh, mít uh, vlastně podřízený lidi mm. na vrcholových pozicích tak si myslím, že není úplně zvyklý na to, aby někdo mluvil otevřeně takhle. A já, když jsme, když jsme jako, ale já jsem to nemyslel ani špatně. Já jsem to už vysvětloval několikrát. Jenom si prostě myslím, že on byl v šoku a považoval mě za nějakého arokatního zpratka, jenom proto, že jsem řekl, co si opravdu myslím. Ale později pochopil, že to vlastně není špatně, že aspoň vždycky ví, co si myslím. Takže když mu řeknu, že OK, všechno je super, tak všechno je super a že, jako, že, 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 mu nelžu. Ale na začátku pro mě to samozřejmě, že to byl pro byl šok. Jako, jako pro mě by byl jako kdekoliv, jako však kdybych zjistil, že chodí, já nevím, když bych zjistil, že chodí s Jágrem, tak bych toho byl jako převkopený. jo. Prostě je to, já stejně jako, stejně jako vy, taky ty lidi znáte. taky a když se když vám připojí do rodiny, tak je to, tak je to prostě nějaká, jako nějaká novinka, nějaká senzace. tady to jsem vůbec nečekal, protože to spojení jsem ani nevěděl, že mezi něma nějak existuje nějaká konexe, bylo to z ničeho nic a jenom jsem tenkrát řekl, že to je bizar to se to strašně chytlo. Já jsem nikdy bizár nemyslel jako negativní slova, hmm. jsem to myslel jako něco, co je prostě neobvyklý a šokující, už jsem to říkal. Hmm. Ale já, já v současné chvíli, já jsem se s Jaromírem, jako jsme na jasně, jako, jako, chlapský úrovni, jsme si všechno řekli, já ho mám rád, rád k ním chodím na návštěvu, on je fantastický kuchař, já, já si vždycky vodní skvěle najím, výborně si popovídáme, takže já s nemám vůbec žádný problém. Takže jako já jsem, jsem, rád, že jsme si vlastně ten vztah udobřili, protože do, se to moje rodina. A byl tam možná ten ochranitelský put ze strany, z tví strany jako bratra, se, sestře, že možná, že jo? Určitě je, že... jo, ale kdybych já měl mít ochranitelský put u své sestry, tak nedělám nic jiného. To se ne... jo, jakože, <laughs> Takže já jsem tam jsem já trošku ochranitelský put jako nechal na ní, protože ona jí nejde, nejde chránit, protože ona nejde před, jako předvídat. Mm -hmm. A je to moje starší sestra, takže já jí důvěřuju. Vím, že ty rozhodnutí vždycky nějak se z nich jako dostane, ale, ale určitě tam byl nějaký ochranitelský půd, stoprocentně jo. Každý chlap, když se připojí nový chlap do rodiny, tak s tím má chvilku problém, protože vlastně si říkáte, co tady děláš u mě na pískovišti. A potřebujete se trošičku jako synchronizovat, potřebujete vědět, že ten člověk to pískoviště bude chránit s váma a ne, že ho ohrožuje. Takže tady to se stalo a teď jsme vlastně kamarádi s Rominem. Ty jsi, Vincent, velmi empatický člověk, velmi vnímavý. Takže bulvár, který tě nazývá často bulvár, nebo někteří lidi i v těch diskuzích na sociálních sítích, arrogantním frackem, jenom protože jsi si třeba z někoho trochu vystřel. narážím na tvou kvázi kauzu s tlustými lidmi tak vlastně to tak nejde dohromady, ale je to, je to, je to je tvoje obrana, že vlastně přesně si z některých věcí chceš udělat legraci, aby ten svět nebyl tak vážný. Tak, já myslím, že to není jako obrana ani vůči mně v tady tom případě, jako kdybych, kdybych za tady tím hledal nějaký už důvod, tak to už by bylo opravdu pokrytec. Já jsem si prostě udělal jenom srandu z něčeho, co bylo prostě vtipný. Já jsem v tom neviděl vůbec nic zlého, Mě úplně jedno, jestli jsou tlustý, hubený, černý, bílý. To je úplně prdele s promenutím. Ale prostě, když šla extrémně obézní paní celá v červeným a měla sebe extrémně obězního psa, tak mě prostě napadlo říct, že v tady té pohádce snědla karkulka vlka. Jo, ale prostě, ale nebylo tam, nebylo v tom nic jako špatného, kdyby tam šel extrémně hubený člověk, nebo kdyby tam šel já v nějaký vtipný pocit, tak si udělám sarnu sám za sebe. Já se, já se živím tím, že vymýšlím vtipy. A když nějaký vtip napadne, tak já mám prostě tady ten Turetov syndrom v tom, že ho musím okamžitě říct světu. Mm -hmm. A i to, myslím si, že jedna z důvodů, proč jako... O, mně nepřišlo to jako špatně, je z toho důvodu, že vím, že jsem to nemyslel zle. Já jsem zatím neměl žádný úmysl tak někoho jsi. zranit, a pokud jsem to někomu ublížil, tak se mu omlouvám. Pokud jsem oblížil té paní, že jsem se s ní udělal vtip, tak si ji omlouvám, ale úplně upřímně si myslím, že ona si obližuje víc než já. Jí. Asi každý z nás někdy někoho hodnotil, asi každý z nás, když jde po ulici a vidí něco, co není úplně standardní, tak má na to nějaký názor. Ano. Někdo uh, ho nevyskne, někdo na, naopak? Ano. Ale mh, takových lidí je víc a někdo, někdo se o tom umí mluvit a někdo pokriticky tvrdí, no, ale že to neexistuje. Prostě, tak, tak jako trošičku, uh, myslím si, že i moje, moje pozice, jakožto já se považuji, jako už teď z chvíli se považuji jako komika, tak já už mám trošku jako i pocit, že to je moje nějaká jako společenská odpovědnost uh, trošku ty vody vířit, protože zase, když budeme extrémně liberální, mm. tak víme, kam to může zpět. Když budeme extrémně jako radikální uh, na druhou stranu, tak taky víme, kam to může zpět. Takže já si myslím, že je strašně důležité, aby, se, aby každý tábor měl vždycky nějakou opozici, aby jsme se vždycky potkali uprostřed, protože tam vždycky pravda je. Pokud budeme až moc hodní na sebe a budeme chválit obezní lidi, tak se nám za stane, že nám selže zdravotnický systém. Pokud si z někom času uděláme prdel, tak si uvědomíme, že že, uh, že, to úplně třeba není dobře. Jako, jako, hmm. jako, třeba šikana není úžasná věc, ale myslím si, že spousta dětí by jim to pomohlo, protože by se dostali trošku ze své komfortní zóny a lidi potřebují se dostat z komfortní zóny, protože v komfortní zóny častokrát si sami ubližujeme. Takže pokud já budu sedět doma a budu se prostě strašně přežírat a ostatní mě to budou chválit, tak za chvilku umřu. Pokud se mě moji kamarádi udělají prdel a řeknou mi, hele kámo, bacha, poslední dobu si trošku přibral, tak já se na to dám pozor a řeknu si, OK, tak budu trošku zdravější. Že jsem Ale pak jsou mnoha. lidi, kteří, e, promiň, mají nadváhu, protože jsou prostě nemocný. To je, to je bez vždy, pochyb, pravda. A pokud... vlastně my nemůžeme vědět. Že... Naprosto pravda. Uhum. A to je jediná věc, ze který které jsem já pochybil, že nemůžu vědět, jestli to tak nebylo. Hmm. Já jsem nějakou dedukci usoudil z toho, když měla obezního toho psa, <laughs> že to asi není nakažlivá nemoc ale že to je spíš společný, společný stravovací návyky. Jo, a ta paní už ohrožovala i svého psa a pochybu, že prostě oba dva měli problémy se štítnou žlázou. Jo, ale samozřejmě, samozřejmě, pane Bože, pokud bych si udělal sanu z někoho tlustého, kdo za to nemůže, tak jsem ignorantský idiot. Absolutně bych se hmm. neměl jako na co vymlouvat. Jsem hlupák, jsem, po, jsem ignorant a směju se něčím, než si kdo za to nemůže. Jo, ale myslím si, že jako lidi máme dost poznávacích znamení na to, aby jsme usoudili, kde to takhle je a kde to takhle není, hmm. jo? Hmm. Pokud uvidíme prostě člověka, který jako očividně selhal ve, ve veškerý soudnosti, co se týče jako všech aspektů, který mu vyzařuje, tak jako já, to jak my spolu tady budeme? tak kdybych já sem přišel uh, ve špinavém tričku, politej krví, tak asi, a vy jste mě jako, vy se mě někdo si myslel, že, že jsem uh, kriminálník nebo něco, tak si za to trošku můžu sám. Hmm. Hmm. No, takže je jenom... to i o tom přístupu toho samotného člověka, čeho, který Určitě. se pak možná nemůže divit, že ho no Samozřejmě nemůžete nosit tričko, jsem tu stejný, že jsem nemocný. To je jako, <laughs> to tlustý, člověk nemůže, nemůže nosit, jako, jak to má asi říct, že je nemocný. Ale já opakuju, pokud jsem si udělal sám někoho, kdo za to nemůže, mám, tak jsem kretén, omlouvám se, moje chyba. Pokud si za to ta paní může, udělal jsem si vtip a myslel jsem, že na to mám právo. Určitě jak ty se o sebe staráš, co ty pro sebe děláš, protože vypadáš jako velmi dobře, tak dá ti to velkou práci, anebo seš, jenom seš? No já, já tak cvičím, snažím se nejít blbosti, nepiju alkohol. Vůbec? Úplně minimálně. Mm -hmm. Já to, já to já vlastně i tím, jak můj táta trošku se upil, tak mm -hmm. já vůči tomu mám dost jako, dost, dost velkou rezervu a alkohol v ní mám jako, jako největší zlo. Mm -hmm. Já alkohol v ní mám určitě jako, jako větší zlo než drogy, protože prostě vím, jak dokážu... No ano, než, než, no, otázka drogy je velmi složitá otázka, hmm. protože jsou tam věci, které jsou extrémně příšerně špatně a jsou tam věci, ze kterých se udělalo, že jsou extrémně příšerně špatně. Hmm. Ale myslím si, že alkohol je jedna z věcí, která, která je extrémně příšerně špatně hmm. a děláme, že to je naprosto v pořádku. Jo, ale, ale já obecně jako cokoliv, co živo, živo, člověku bere nějakou své právnost a racionální pohled na svět, tak, tak si nemyslím, že jako je úplně prospěšný a já ten alkohol prostě do toho mi ještě nechutná. Zapať pán Bůh, mi to prostě nechutná, nebaví mě ten stav. Takže já si myslím, že mi to trošku hrálo i do karet, jako, ale um, tak snažím se říct zdravě, no, tak pane Bože, mám jenom jedno co tělo, tak se ho snažím neničit. No. Co nějaký plány pracovní, protože vím, že jako herec, už si říkal, že teď jsi primárně herec, tak kde tě můžeme vidět, slyšet? My teď máme úžasný představení, které se jmenuje Komunikace. My jsme se s, s těmi klukami, se kterými mám firmu, s Ondřejem Kubinou a Alexem Kolvou, tak my jsme se rozhodli, že prostě chceme absolutně jako tvůrčí svobodu. rozhodli jsme se, že neexistuje nic svobodnějšího než improvizace. Mm -hmm. Takže jsme začali Udělali jsme improvizační představení a říkali jsme si: Tak konců pak pojďme proložit ještě něčím jako moderním, co máme rádi, a to je, to to je stand-up. Začali jsme dělat jako stand-up opravdu v západním stylu, kde mluvíme sami uh, sami za sebe, uh, o sobě, prozrazujeme tam opravdu všechny niterní věci. Pro mě to začalo jako sloužit jako extrémně katarzní záležitost, protože já opravdu teď konc vím, že já můžu vyjít na jeviště a mluvit s lidmi úplně o čemkoliv, o svých jako nejčernějších myšlenkách. A když to člověk podá lidský otevřeně, tak ty lidi ho nesoudějí. A naopak je to ještě vlastně zábavnou formou, takže se lidi se zasmějou. A já mám absolutně jako tíhu z ramen to, že já vím, že ve mně nemůže být žádný článek, který by mě jako šokoval, že by na mě nemůže pra prasknout žádný ne, průsek. Nejsi vydíratelný vlastně. Nech protože hmm. já na sebe všechno prásknu sám. Já jdu prostě na jeviště a tam v tom stand na sebe všechno prásknu sám a do toho potom děláme tu improvizaci, kde prostě s těma lidma na tom místě vytváříme něco, co je pro mě jako silnější než divadelní zážitek. Protože když máte divadlo, tak tam přijdete jako pozorovatel, přijde to lidi, kteří tam vlastně vám zahrajou na té televize a jdete domů. Ale v té improvizaci se z toho stane takový prostě jeden, jedna velká parta, kde si spolu užíváme, hrajeme to na divadle Broadway, budeme mm -hmm. to hrát, budeme to hrát. Budete uh, jezdit s těmi? Hrát, to bude, tak to bude v září, to budeme hrát v Brně, v Olomouci. Mm -hmm ještě někde sledujte mě na Instagramu, a tam všechny ty věci dávám. Obecně mě sledujte na Instagramu, mě to pomůže a vy informace. <laughs> takže, Správně. Takže, takže uh, budeme to hrát v Brně, v září, budeme to hrát, budeme to hrát v Olomouci, budeme tam tak jako s tím růz, různě jezdit. A je to, je to strašně příjemné, protože kam přijedeme, tak tam opravdu máme nádherný reakce. Tak nedávno se nám stalo, že jsme hráli na Broadway a šel dolů náš fotograf a slyšel, jak si povídají lidi před divadlem. Uh, vlastně po tom představení a tam stál nějaký pán, asi 75-letý pán se svojí manželkou. Říkal jí tam, jak říkal někomu, že prostě on prostě on 12 let nebyl v divadle. A za posledních 12 let byl dvakrát v divadle. A to bylo dvakrát na tom našem představení. Fajt. A on vytáhl tu svoji manželku, která se ho 12 let pokoušela dostat do divadla. To je pecka. člověk zhruba v 75., který ho to vlastně no. baví, protože to není vlastně jenom ano. pro mladou generaci. Ale... Takže já jsem z tohohle byl úplně nadšený, protože prostě hmm. my děláme vlastně, já jsem se říkal, já nebudu mířit na to, že když děláte nějaký televizní projekt, tak si říkáte, musím mířit, natáme tu demografickou hmm. skupinu, tady ty musím oslovit, tady ty musím oslovit. A vlastně člověk se furt tak snaží jako někomu zalíbit. A jak to tak prostě bývá, když se snažíte někomu zalíbit, tak se nezalíbíte nikomu. Hmm. A my jsme si tady prostě řekli, prdíme na to, uděláme to absolutně, jak chceme. A tam prostě seděli 18 letý holky, který nás znají z Instagramu. A dotáhli tam svý prostě 50 letý táty, který byli spruzený, že musí jít nějaký tři mladý klacky a skončilo to tak, že ty tátové umírali smíchy vedle těch dcer a bylo to tak jako nádherný, vlastně já jsem v životě nezažil nic tak uh, odměňujícího, jako mm -hmm. tady to představení. Jakože rozhodně tady to, když jsme měli tu premiéru ty komikace a skončili jsme, tak já jsem se cítil, jakože to bylo nejvíc, co jsem v životě udělal. Protože to byla taková energie, a ty lidi odcházeli z toho divadla a v podstatě říkali: My chceme ještě jednou. A já jsem opravdu cítil, že to nebyl žádný scénář, to nebyl žádný, co bychom si vzali od nikoho něco. To jsme my, jako lidi, vyšli, byli jsme otevřeni. Máme ani základní linku? Nemáme vůbec nic. Vůbec nic. Vůbec ne, nic. My tam na tom přijdeme, místě prostě. Všechno se vymyslí na místě a hrajou se taky jasně jako příběhy. Je to takový trošku na styl partičky, ale udělaný víc jako na západ, ve smyslu, že to nejsou jako jenom vtip, vtip ale že tam v tom jako nějaký příběh a je to provázaný tím stand -upem. Ale vlastně jsme tam dali přesně lidem to, co mají, to, co rádi z té partičky a do toho jsme dali trošku to, co máme rádi my z toho, z, z té Ameriky a Anglie, co jsme tam odkoukali. Takže, takže jsme dělali jako, jako, příjemný mix a máme to strašně rádi a já, hlavně na to máme rádi to, že je to opravdu lidský. Hmm. že to není jako, není to nějaký povrchní humor, není to nějaký pozerský humor, je to opravdu jako echt lidský humor. A, a prostě, a prostě uh, že přijďte a zasmějte se s náma. A kromě toho je ještě něco, kde, na, kde se na tebe můžeme těšit? Já chci promovat tohle. <laughs> Dobře. Tak, <laughs> pak, pak toho Vincenta mají rádi v té televizi před tou kamerou. Tak chystá ale si něco? se něco? Chystá se něco, něco, nesmíme o tom mluvit, <laughs> a, ale hlavně televize má obrovský rozpočet na to, aby si to zpromovala. Zatímco my komikadze máme jenom naše milé úsměvy, takže já chci promovat tohle. Dobře, dobře. Je nějaký, Vincente, tvůj životní sen, který si říkáš, dobře, 26, tak třeba do 50 bych si chtěl splnit. Je něco takového? Já si myslím, že si ho plním každým dnem. Já, nemám, já nevidím důvod, proč bych si dával, že si ho chci splnit v 50. No, Nebo aspoň, aby se, aby se, člověk jako dožil, víš, že... No to, to... je asi můj sen. Jo. Ano, jako, do, jako, jako, já bych chtěl žít život, jako, já bych chtěl přežít život, tak ano, to bych chtěl. Abych já vlastně tím, jak, jak, jak můj otec umřel mladý, jeho otec umřel mladý, hmm. jeho šest bratrů umřelo mladý, takže všichni navrátilové za poslední dvě generace nepřežili šedesátku. Aha. Dožili se 60. takže můj velký sen je, je, a je, cíl? Je, je, důchod. <laughs> jo. Takže já pokud to tam do důchodu a řeknu si, OK, už nemůžu nic tady udělat, ten život jsem odžil plnohodnotně, tak to je můj sen. Takže já chci přežít a žít naplno. To máš velký cíl, protože až ty půjdeš do důchodu, my nevíme v kolika, že jo? Jestli to bude v 80, v 90, tak možná se ti poprvé u navrátilu podaří překonat tu průměrnou hranici. Průměrnou hranici to je bylo krásný. Tak my tě přejeme, ať to překonáš, že to zvládneš. To je skvělé, konč, končíme rozhovor tím, přejeme ti, aby si přežil. <laughs> přejeme ti, aby si při sám to <laughs> To je, to, to, je tvým cílem. Ne, přejeme hlavně zdraví, ať se všechno daří, na co sáhneš, celý rodině, ať jsi šťastný a spokojený a děkujeme, že jsi přišel. A uh, tobě, tvoji rodině taky a vám, vašim rodinám taky. Náš dnešní host, Vincent Navrátil. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.